Nazdárek lidi, já jsem Vítek CZ a vítám vás u dnešního čtvrtečního dílu, čtvrtý díl teda, ze hry Farming Simulator 18. A můžeme jít na to, protože dneska máme hodně práce, protože jdeme sekat řepku. Tak, vrhneme se na náš svět. Dneska teda jdeme sekat řepku a hned se na to vrhneme. Tak. Máme teda dvě pole, doufám, že to stihneme. Tak, no, řepka je právě, že za nejvíc korun, si myslím. Nebo vím to. A tak. A to budeme moc co nejrychleji vydělat na toho, na tu lesní techniku. Otočíme si. Tak, nasměrujeme. Tyhle nejhorší kombajn je takovej, no, chce to lepší, no, se širší lištou. Ale zatím tohle, zatím mě to nevadí. Tak. Druhý řádek, no, jde to docela pomalu. Tak, trošku přeskočilo, tak super. Tak, jedem. Třetí řádek. Možná, že bychom tam mohli hodit pracanta a půjdem za ním s kultivátorem. Tak, dojedem tenhle řádek teda. Tak, pracant jede. A my se teda jdeme podívat do našich strojů. Tak. Vezmeme stejně to našeho Zetora. Česká kvalita, česká výroba. Tak. A uděláme pár řádků. Pak za chvíli počkáme, protože ho za chvíli doženem. Chtěl by to možná dva takovýhle kombajny, nebo radši jeden větší. Tento kultivátor je druhý. Není zase tak široký, no. To je jedno. Tak. Doufám, že v příštím díle snad už teda koupíme tuhle z toho Scorpion Kinga. Jako mám na Farming Simulator 16, jestli už jste viděli moje video, jak ukazuju své vozidla. Tak tam je úplně stejný stroj na tyhleto kácení stromu. Tady je teda trošku levnější než na 16, což je docela dobrý. Ježíš, sorry, pracanty. Tak. No, teďka už jsme ho dohnali, takže já budu muset chvíli počkat. Ale už to pole má hotový skoro.
No, 50% na sypce, to by šlo. Tak, pošlem tady tohle. Kam ten pracant jede? Jo, ona mi jde natankovat, tak to nechcem. Nechceme jet. Tak. Doufám, že pojede. Ne, ne. Tak asi nepojede, no. To není moc dobrý. Tak ho vystřídáme teda. Zapřáhnem, tohle už pojede. Já ho potom dojedu natankovat. Dobrý, už nám jde. Tak, pošlem teď tohle. S kombajnem teda popojedem na druhý pole. Omlouvám se za to, že je tma, to jsem sice jako nečekal, že to vyjde, ale to nevá. Snad je to vyjde dobře. Tak, my tady projedeme teda na druhý pole. To už je vyrostlý, takže super. Tak. Tak, super. Už mě tohle farmaření moc nebaví, už se těším na to kácení stromu. I když tady na této mapě asi moc stromů není, tak to snad bude zábava. Ježiš, jsme tady vynechali do prčic. Tak, super. Pustíme už tady teda pracanta teďka. Tak. Tady zapřádám tu lavečku. Protože už bude mít asi plno u kombajnu. Tak. Za řepku se dostávají slušný prachy, takže už máme 233 tisíc, potřebujeme 317. Já zatím něco našetřím do příštího dílu. Tak. Stejně možná tenhle traktor teďka dojedu natankovat. Nejdříve ještě teda tady s tím popojedem sem. Tak. Tak, tady máme hnedka tankovací stanici, což je super, to je vždycky kousíček. Tak. No, tady docela jsou pěkný lesy. Ale jo, tady pár stromů je. Možná, že si ten traktor umyjem, když už jsme tady. No. Tak. Jdem zpátky. Příští díl teda uvidíme, jestli na to stihnu vydělat. Možná, že taky ne, tak bychom mohli zase sklízet řepku nebo dělat balíky, to je jedno, já si nějak rozhodnu.
Tak, podívám se na kombajn. No, už má plno. No, prčic po celém. Tak mu ještě nadjedem, no. Nasyp to sem, ty... Tak, super. My máme plno. Tak tam pošlám pracanta. Tak. Teďka nám ubývají prachy hodně, protože máme všech tři pracanty, ale to nevá. Tak. Máme tady v obchodě traktory, jich tady dost. Já ještě teda nemám úplně tu nejnovější aktualizaci, já si to musím aktualizovat do příště. Tak, tady máme foresty, takže tady toho škorpiona si budeme kupovat, Scorpion King, za 317 tisíc. Ten je pěkný. Tyhle ty vidle na traktor jsem si koupil, tohle si budu kupovat za kamion. Tohle mám taky koupený, tohle Buffalo se asi kupovat nebudu, to budu nakládat do kamionu. Auto si možná někdy koupíme, tohle mám. Tenhle kamion si chci kupovat na ty klády. No, no a to by bylo všechno asi, co si teď zatím v nejbližší době budu kupovat. Tak. Tak, prašouky nám přibyly nějaký, 255 tisíc to vyšlo, za chvilku už máme 300 a pak už to je v pohodě. Už to jde, tak. Super. Tady by nám to prošlo. Já teď teda asi udělám střih, až budu mít hotový to pole, tak se ještě vrátím, takže teďka udělám střiha. Tak, teďka jsem zpátky teda a ještě to doděláme to pole. A už to teda bude, tak už to teda máme, dobře. A je to teda pro dnešek asi konec. Tak, tady masí Ferguson s tím pracantem, nám to do příště dodělaj. Kombajn to má hotový, no tak. Tak dobrý. Takže, dneska by to teda už bylo všechno, posekli jsme řepku, což jsem rád a v dnešním dílu je to všechno teda. Já jsem teda udělal, co jsem potřeboval a můžeme to ukončit. Takže, doufám, že se vám líbilo, pokud jo, ohodněte ho lajkem. Tak video teda ohodněte lajkem. A můžete dát odběr a já se teda s vámi loučím. Je to konec a teda zatím u příštího dílu v pondělí. Čau!